Ano? Můžu vás přespat. Manžel ti posílá nějaké osobní věci. Čeká na tebe. Tak a čeká, já nikam nejdu. Proč se zdávala? Protože mě dojalo, že se mnou někdo chce být na celý život. What if love is just a game that we play to be insane? What if life is just a thrill? A co si to tady hrajete? Na rodinu? Jak to tady asi vypadá? Co si asi tak kam strkáte? Já jsem jenom chtěla, aby se vrátil ten starý život s ním. A teď nevím kud. My jsme dvojka. Věčná láska, porozumění, mazlení, vášnivý sex, nic? To bych do jedné věty rozhodně nedával. If you want